Případ zavražděnej imigrantky. Tak to musí být omyl. Já jsem žádnou imigrantku neviděla. Odkrývá skutečnosti. Vím, že pán Bílý chce napřed všetkem svou manželku ochránit. Alebo naopak. Vydírala vás? Nikdy by som neublížila těhotnej ženě. Které mali zostať utajené. Poznáte tento prívesok? Je můj. Myslíte, že to mohl spravit můj muž? Bielikové alibi padlo. Prokurátorka. V stredu o 20:40 na Jojke.